Ježíš, kam to skáčeš? Kam to skáčeš, Filipe, co? No kam jdeš? Ty si chceš takhle to? No krásně meleš ručičkama na mámu, no. Krásně na mě meleš ručičkama. A řekni mi to pěkně. Řekni mi to, co mi chceš říct, co? Co, Filipe? I? No to je krásný klouček tady, fakt, ale ty jsi krásný klouček, no. No jo. Co pak mi povíš? A to je důležitý, veď? Řekni, mámo, to je důležitý, co ti chci říct. Moc. Ich.